výrazně barevné indiánské pouzdro a v něm obrovská indiánská dýka. Je otázka, jestli vůbec by indiáni pro takovejhle nůž měli použití. Ale proč ne? Už to není žádný dětský hraní na indiány. Možná, že by ten nůž byl velký i pro Pierre Brisse, který nebyl zrovna nejvyšší a neměl největší ruce. Tohle je spíš pro, tuším, Kojko Mitič se jmenoval ten velký kulturista, který hrál v dalších německých indiánkách. Rozhodně atraktivní, pěkný kousek. Mně se líbí i to pestrý pouzdro, který bych za normální okolností odsoudil, ale k tomuhle noži to patří a možná, že mě naučila M-Kusta, právě japonský barvy, japonský vzory, mě naučili k tohranci, k těmhle těm barvám a třeba se to časem člověku začne i líbit.